5. dnem se probouzíme v Bosně. Tentokrát se nám podařilo objevit krásné přírodní koupaliště nedaleko města Livno. Průzračná a ledová řeka jménem Sturba pramení jen asi 3 kilometry odtud. Nekecej. Strávit tu slunný den stojí rozhodně za to. Tak jsme ve Starém Mlýnu, na posledním úseku řeky, než se ponoří do ponoru. Řeka je momentálně vyschlá, ale i na posledním vodopádu vlastně postavil mlýn. Ale už je to asi dlouho, no, co to tady fungovalo. Tak jdeme dále. Tak tady slejzáme čím dál níž do ponoru. Co tady objevila jeskyně. Vyschlým korytem řeky se pokoušíme dostat do ponoru. Jen poslední vysychající kaluže, plné ryb, zde prozrazují, že ještě nedávno tudy musela téct voda. Takže ryby jsou tady odsouzený na smrt. Protože teď nemají jak se dostat. Tak tady jsme asi skončili. Tady je to zanesený jak trubky od kanalizace. Smrdí to tu. Jo, ale radši se vrátíme zpátky, protože kdyby sem začala týct voda, tak jsme tady uvězněni. Je po nás. To je nádherný místo na odpočinek tady, viď? Jo, to tady je pěkný, no. Na mapě jsme si vyhlédli jeskyni jménem Šimica, kterou se pokoušíme najít. Po nějaké době hledání jsme ji našli, co? Ale teda, cedule tady je, ale je to tady úplně zarostlý. Tady si dáme svačku, ne? Zdá se, že zarostlé posezení je pozůstatkem marné snahy nalákat sem turisty. Vedro nás ještě jednou umoří. A teď si dáváme kafíčko po obědě. Najíždíme na bývalou úzkokolejnou trať, po které se dalo dostat ze Sarajeva až do města Dubrovník a Boky Kotorské. Vybíráme si pravděpodobně ten nejnáročnější úsek 20 km, který stoupá do hor a razí si cestu asi 10 tunely. Nikde se zde nedá odbočit, jen stěží otočit
Nevíme, co nás čeká. Tady asi barka se neprojede, co? Nevíme, zda projedeme. Toto monumentální dílo vzniklo poté, co představitelé města Dubrovník žádali napojení na rakousko-uherskou železniční síť. Ze strategických důvodů bylo rozhodnuto, že trať musí vést v horách dál od pobřeží, aby ji nebylo možné obsadit útokem od moře. Poslední vlak tu projel v roce 1976. Opustili jsme Bosnu a skoro celý den se motáme nekonečnými silničkami Černé Hory. Náš cíl je teď jasný. Řeka Cijevna. Skrytý zázrak přírody nedaleko města Podgorica. Voda zde vyhloubila místy jen metr široký kaňon. Před rokem jsme snili o tom, jaké to musí být, když tu teče voda. A teď máme to štěstí. Vody je tu dost a je to ještě větší zážitek, než jsme čekali. Těžko se nám opouští kaňon řeky Cijevna, ale je to ideální počasí na přesun do Albánie. Odbočujeme k moři
na asi 3 kilometry dlouhou pláž. Obklopují nás jen prazvláštní jílovité hory, které jsou menší, než doopravdy vypadají. Pláž máme jen sami pro sebe, a tak se chystáme zde utábořit. Kyblíčky a lopatičky už si sem děti nemusí brát, protože vyplavených plastových odpadků i dřeva je tu dost. To je ale všude tam, kde pláže nikdo pravidelně nečistí. Víc tomuto místu ale nemůžeme vytknout. Když už písek máme všude, namíříme si to opět dál do albánského vnitrozemí. Až ten most je hrozný. Ne. K večeru s pomocí albánských chlapců navštěvujeme jezírko s vodopádem, Suri i Cyklopit. Marně se nás pokoušejí povzbudit ke skoku do šedé vody, kde jen stěží odhadujeme její hloubku. Dostat se sem není jednoduché. Takové místo však stojí za návštěvu.